Ukázni se, pane, co se děje? Je to fakt, Vachto, jestli slyšíš nějaký šílený terorista, tak nám chce zničit co kostelina. Rychle, vylez si nahoru a za ním máš ten nový motor GS Condor 2000, ti ho dostaneš. Se! Vyrážím, pane, držte mi palce. A na to po Stalinovi. Odkud skoro jsem? A sakra, nějaký šílen za mnou letí. Ano, centrálo, slyšíte mě? Je ode mě přibližně asi tak 2 kilometry. A dochází mi palivo. Pošle tě dělostřelectvo. Sám ho nedohním. Vracím se na základnu, konec. A máme ho! Pál! Ještě ne? Pojďte! Máme ho! Pál! Štol se to nějak nepovedlo. Setřásl se ho. Ale co tohle? Požár motoru! Sakra, někdo po mě střílí, dostal se asi zapad! Máme! Pomoc! Padám! Chcete základnu? Takový drahý levadlo to bylo. A taky jediný. A teď se fakt naštval. Já ho rozmetám. Teď pohodl, proč to?